Jak lze vyprávět příběh Evropy, kontinent s mnohokrát překreslenými hranicemi, úchvatné civilizace formující světovou historii, sbírka rozporných ideí, letitých tradic a kultur. Staré hřbitovy líčí bezpočet příběhů. Vraťme se v čase zpět a prozkoumejme více než 2500letou historii. Co bylo? Co zbývá? A co přetrvá? Evropa netvořila nikdy jeden celek. Je to kontinent konfliktu a kooperace. V různosti tkví její síla. Prima uvádí příběh Evropy. Světlo a stín. Benátky. La Serenissima. Nejjasnější město kanálů jsou nejkrásnějším následkem barbarských invazí. V hrůze z barbarů hledali urození Římané úkryt v bažinách na pobřeží Jadranu a založili v roce 421 nejslavnější lagunové město na světě. Ve středověku se z Benátek stane obchodní gigant ve Středomoří. Každoroční přehlídka na vodě připomíná bývalou slávu námořní republiky a jejich vládců, dožat. Ekonomická svoboda přitahuje kupce z celé Evropy. Ti si stavějí své obchodní domy podél Velkého kanálu. Benátky se stanou centrem obchodu mezi Orientem a Occidentem. Odsud se dováží vzácné zboží, jako hedvábí, látky a stříbro do Francie, Německa, Anglie a dokonce i do Ruska. Poprvé přicházejí evropské chuťové pohárky do styku s exotickými kořeními, indickým pepřem, muškátem, hřebíčkem a skořicí. Evropa srůstá dohromady díky obchodu. Všichni směňují. Nezáleží na víře ani na kultuře. Hlavně, že se vydělává. Hustota obyvatelstva, ekonomická aktivita a obchod, to vše vytváří kapitalismus. Prvním typem kapitalismu v Evropě je takzvaný kupecký neboli obchodní kapitalismus. V němž se kupecké spolky skládaly na stavbu flotil obchodních lodí. Díky námořnímu obchodu Evropané objevují svět. Italští kupci se nezaleknou dálek ani nebezpečných plaveb, pokud to přináší zisk. Ovšem bouře nebo pirátské útoky mohou zhatit jejich investice. Kupci často přepravují svoje zboží stovky kilometrů po souši a neustále se strachují o život i majetek. Aby se nemuseli bát, že přijdou o peníze, italští kupci vynaleznou bezpečné způsoby platby. Jejich nápad je prostý a geniální. Nepoužívají mince, ale zavedou na evropský trh takzvané směnky. Obchodníci napíší dohodnutou sumu. Prodejce a pouze prodejce si může vyměnit směnku za peníze a obchod se dokončí. Nápad s bezhotovostními transakcemi urychlí obchodní revoluci v Evropě. A Italové také vymyslí místo, kde se směnky proplácejí. Bankiéry si otevřou pobočky nejprve v Benátkách a pak v dalších severoitalských městech. Vystačí si s málem, sedátko pod širým nebem a stolek nebo lavice a banky je připravená. Když bankéř zkrachuje, stoleček se rozbije, bankrota, bankrot.
Penězoměnci záhy vedou svým klientům účty. S tím, co mají v truhlách, začnou půjčovat na úrok, samozřejmě. Najednou se obchoduje s penězi, lze s nimi provozovat biznis, kapitalizují se. Bankéři v severní Itálii jsou průkopníky nové éry. Jsou to první kapitalisté. Ovšem dnešní banky nevypadají tak skromně. Ve 13. století zakládají italští bankéři první úvěrové ústavy v Evropě a spouštějí vývoj, který nelze zastavit. Italština je stále jazyk peněz. Hodně výrazů ze světa financí pochází z italštiny, například kredit, cash nebo giro. Ve finančních centrech určují čísla každodenní život. Co se nyní zdá být samozřejmé, se dostalo do Evropy již ve 12. století. Notářský synek z Pisy, Fibonacci, stráví dětství v severní Africe, kde se seznámí s indicko-arabskými číslicemi. Když se vrátí domů, nejenže zavede v Evropě tento číselný systém, ale přidá k němu i nulu. Evropané předtím počítali pomocí římských číslic. To bylo velmi komplikované. S novým číselným systémem se počítá mnohem rychleji a snáz. Číselný systém, který dnes používáme, tedy od 1 do 9 a 0, tento decimální systém, pochází z Indie. Správně bychom tedy měli říkat našim číslicím indicko-arabské. Z Indie se dostali do arabsky mluvících zemí a odtamtud posléze do Evropy. Matematici jako Al-Khwarizmi považovali decimální systém za velmi užitečný. Evropští matematici jako Fibonacci, který často pobýval na Středním východě, se dozvěděli o Al-Khwarizmově práci, přeložili ji do latiny a přivezli do Evropy. Florencie se stane kolébkou kapitalismu. Žijí v ní mocné bankerské rodiny. Díky injekci jejich kapitálu povýší město na perlu renesance. Ve 14. století patří k nejbohatším investorům Bardiové a Peruccijové. Jsou tak bohatí, že si od nich půjčují peníze dokonce i králové, aby financovali své dvory nebo války. Mazení bankéři zneužívají své mocné postavení a ovlivňují politiky. Místo úroků požadují jistá privilegia, jako obchodní monopoly, nebo právo vybírat cla a daně. Obcházejí tak církevní klatbu, podle níž vybírat úroky je hřích. Neetické metody Florentianů zvyšují zisky na rekordní úroveň, až to jednoho dne přehnali. Dokonce i papež se stane jejich klientem. Ve 14. století pro něj rodiny Bardiů a Peruccijů začnou vybírat daně. Papež jim také nařídí, aby převáděli dary z Anglie do jeho paláce v Avignonu. Bankéři samozřejmě přijdou na způsob, jak na tomto úkolu vydělat. Místo, aby přepravovali hromady peněz do Francie, papež dostává šeky. Mezitím nechají Florentané jeho penízky, aby pro ně pracovali v Anglii. V té chvíli se do toho zapojí anglický král, Edward III. Potřebuje spoustu peněz, aby mohl válčit s Francií. Vypůjčí si od Italů, jenže potřebuje stále víc peněz a nakonec není schopen splatit svůj dluh. Finanční operace se zhroutí jako domek z karet. Je to první bankovní krach v dějinách. To se stále opakuje. Nejnověji na podzim 2008. Akcie padají na celém světě. Důvod? Banky spekulovaly s riskantními americkými hypotékami. Jenže pak realitní bublina praskne. Lehman Brothers vyhlásí bankrot a stáhne ostatní banky do propasti. Drobní investoři ostrouhají
ale evropské banky se zachrání. Zpátky do středověku. Bardiové a Peruccioové jsou nuceni uprchnout z Florencie. Po čase se smějí vrátit, ovšem za drobnou sumu. Jak to vypadá ve zbytku Evropy za hranicemi Itálie? Navenek se toho mnoho nezměnilo, přesto je společnost kolem evropských hradů a katedrál jiná. Ve středověku ovládá kontinent šlechta a klér. Na vrcholu stojí římští papeži a němečtí císaři Svaté říše římské. ...80% Evropanů žije na venkově. Od přelomu prvního tisíciletí se těšili z mírného klimatu. Prožívali také malou revoluci. Výnosy rostou díky kolovému pluhu a trojpolnímu systému. Evropané už nemusejí hladovět. Evropská populace se zdvojnásobí. Vzroste ze 40 milionů v roce 1000 na téměř 80 milionů v roce 1300. Ve Francii, Německu a Anglii se dokonce strojnásobí. Rolníci mohou vůbec poprvé prodat část své produkce. Ale na rozdíl od obchodníků se musí dělit o plody své práce. Desátky. Desetinu svých výnosů odvádějí církvi a také aristokracie, vlastnící půdu, si žádá svůj podíl. Stále více Evropanů se stěhuje do měst, aby unikli útlaku a poručníkování a hledali si nové příležitosti. Kolem roku 1200 vyroste zhruba 1200 nových měst kolem tržišť, hradů a kostelů. Ve 14. století se ve střední Evropě nachází již 3000 měst. Urbání revoluce. Rozrůstající se města dodávají ve vrcholném středověku Evropě nevšední ráz. Městské hradby se stanou symbolem oddělujícím dva světy, město a venkov. Venku útisk, uvnitř svoboda a sebeurčení. Z měšťanů se stávají svobodní občané. Městský vzduch osvobozuje. Toto heslo platí dodnes v metaforickém smyslu. Ve středověku bylo velmi reálné. Kdo odešel do města, zbavil se nevolnictví, mohl najednou svobodně hospodařit a sám rozhodovat. Tedy více méně sám, jak si zorganizovat život. Mezi 11. a 13. stoletím se Evropou šíří atmosféra konce světa. Člověk by si myslel, že se svět rozpadne na prach. Křesťanské obce soupeřily o to, kdo postaví pompéznější kostel než sousedi. Katedrály, mrakodrapy středověku rostou do nebe. Z okolí Paříže dobude nový takzvaný gotický sloh, brzy celý kontinent. Evropská města se mění v sídla obrovských konstrukcí. Středověcí architekti spoléhají při vymýšlení svých staveb hlavně na svou zkušenost a matematické znalosti, které dovezli křižáci z Orientu. Říká se, že gotický lomený oblouk je v podstatě orientální import. Zednický cech je celoevropský podnik. Stavitelé z Flander a Francie, zedníci z Lombardie a tesaři z jižního Německa pracují společně, často několik desetiletí. Současně tím podporují mezievropské vztahy. Doposud pracovali pro biskupy, krále a císaře. Ale v Lübecku jim zadávají movití měšťané zakázku na stavbu kostela Panny Marie. Nejvyšší cihlová stavba na světě symbolizuje moc nové třídy, která začíná hrát vedoucí roli v Evropě, obchodníků.
Jejich moc není určena původem ani božím posláním, ale kapitálem a sítí vztahů. Sociální revoluce ve středověku. Ve 13. století se stal spolek kupců a měst opravdovou supervelmocí v severním Německu. Hanza. Lübeck vládne tomuto spolku několik staletí. Hanza založí společný trh, jakousi středověkou EU. Obchodníci ignorují politické hranice a jednají podle sdílených pravidel a hodnot. Hanzovní kupci nejsou byrokrati. Říká se jim také homines duri, tvrdí lidé. Od bran Baltu dobývají Evropu směrem na severovýchod pomocí slanečku, piva a elegantních látek. Zcestovalí kupci otvírají obchodní stanice v důležitých středověkých komerčních městech, jako jsou třeba Brugy. Finanční transakce se uzavírají v domě rodiny van der Beers, první burzy na světě. Hanza má filiálku také na severu v norském Bergenu. Obchoduje se tam s treskou, velmi oblíbenou v jižní Evropě, a to za sůl a obilí. Obchodníci se drží na vrcholu pomocí pečlivého účetnictví, které převzali od Italů. Z ruského Novgorodu pozvedli ekonomicky severovýchodní cíp Evropy. Kožešiny tam pomáhají udržovat evropské příbuzenství. Ve 14. století tvoří více než 200 měst ve 20 dnešních státech hanzovní evropskou obchodní síť. Od Brugg, Bordeaux a Londýna na západě, po Boloňu, Norimberg a Benátky na jihu. Severovýchod zahrnuje Novgorod, Rigu a Tallinn. Společně fungují jako jakýsi společný trh dávno před Evropskou unií. Dnes se stará pobaltská hanzovní města jako Tallinn v Estonsku hrdě hlásí k hanzovním tradicím a staletí trvajícím vztahům se Západem. Po získání nezávislosti na Sovětském svazu se připojila k Evropské unii. Hanzovní dědictví ožívá. Myslím si, že můžete klidně srovnávat Hanzu s Evropskou unií. V tomto smyslu je Estonsko zářným příkladem. Leží mezi východem a západem, což znamená, že je a bylo odjakživa na důležité obchodní cestě. Nyní se nacházíme na východní hranici Unie a proto opět plníme významnou úlohu. Ekonomika sjednocovala Evropu po staletí a pomáhá bořit bariéry. Ve vrcholném středověku obchod oživuje evropské vztahy. Florencie také vděčí za svůj rozkvět obchodu, jenže ve 14. století postihuje město mor. Černá smrt rozvrátí politický a sociální řád středověké Evropy. Epidemie se dostane do Evropy oklikou. Stepní válečníci přenesou z Asie k Černému moři. Na italských obchodních lodích se mor dostane do Evropy v roce 1347. Vyhubí skoro celý kontinent a za několik let zabije více než 20 milionů lidí, polovinu obyvatel Evropy. Nikde jinde neovlivní černá smrt život a kulturu víc. Slavný básník Giovanni Boccaccio z Florencie je svědkem té hrůzy. Smrt byla prostě všude. Často se vezli na káře 2-3 lidi najednou, a to ne jedenkrát. Žena a její muž, 2 nebo 3 bratři, otec a syn. V
Přesto má Boccaccio smysl pro krásu. Zatímco rubáš halí Evropu, básník napíše svůj mistrovský kus Decameron. Přinejmenším ve fantazii jde o útěk před morem. V jeho příběhu se podaří skupině mladých Florenťanů uprchnout do Toskánska. Tam je autor nechá oslavovat život lechtivými příběhy. Útěk od reality, který inspiruje básníky v celé Evropě. Francouze Rabléze, Španěla Cervantese, Angličana Shakespearea a později Goethe, když navštíví Toskánsko. Jenže mor nelze zastavit krásnými slovy. Dosáhne do nejzaších koutů Evropy. Když se zaplní hřbitovy, stavějí se kostnice, jako Etr Samaklů v Ruánu, hlavním městě Normandie. Smrt je všudy přítomná. Na kontinentě se stane hlavním tématem v umění. Jiná stopa vede do Tallinnu v Estonsku. Církev je bezmocná a lidé pochybují o své víře. Před morovou ránou věřili, že ti dobří přijdou do nebe a jen ti špatní se mají bát očistce. Nyní prožívá peklo na zemi každý. Ať králové, duchovní, sedláci nebo měšťané, černá smrt nerozlišuje mezi třídami a smete kohokoliv. Nezbývá nic než naděje na posmrtný život. Černá smrt, která sužovala Evropu ve 14. století, byla velmi výmluvná. Potom už nic nebylo jako dřív. Lidé viděli, že jsou si ve smrti všichni rovni. To je nejdůležitější poselství. Jsme si rovni, ať mladí nebo staří, bohatí nebo chudí. Nicméně víra, že smrt není konec, že existuje posmrtný život, je také velmi důležitá. Smrt je považována za vstup do dalšího života, dalšího světa. Víra v život po smrti ovlivňuje dodnes evropská města jako Varšava. Od středověku byly hřbitovy v srdci měst, takže nikdo není vzdálen smrti. Vždy 1. listopadu, na svátek všech svatých, chodí katolíci na hroby svých zesnulých, zvláště ve zbožném Polsku. Se svíčkami, které vyzařují naději na věčný život. Možná je zde tato víra silnější, protože Polsko ušetřil mor ve středověku nejvíc. Mnoho mrtvých jinde v Evropě bylo dávno zapomenuto a odklizeno stranou, jako třeba zde v Paříži. Když se hřbitovy v 18. století zaplní, kosti se stěhují do katakomb, do podzemí města. Zde se smrt stala turistickou atrakcí. Jinde ji lidé raději ignorují. Dnes je téma smrti většinou tabu. Vyhýbáme se mu. Žijeme na tomto světě, jako by smrt neexistovala. Žijeme a konzumujeme a nemyslíme na smrt, dokud nepřijde a nevezme si nás. Dnes jdeme na smrt vědecky. Byla demitizována, zredukována na nemoci a jejich příčiny. Za kontrolovaných podmínek hledáme účinné protilátky. Mor ztratil na hrůznosti, v Evropě byl vymýcen. Původce neznatelnou bakterii lze potírat běžnými antibiotiky. Středověcí Evropané by to nepochopili. Lidé cítí bezmoc tváří v tvář moru. Kamkoliv se podívají, vidí nemoc a smrt. To otřásá vírou, zpochybňuje moc církve. Když Bůh neodpovídá, společnost hledá obětního beránka. Církev nemůže nabídnout ochranu, ale brzy najde viníka. Židy. Kněží a kazatelé jsou plní zášti. Nepřibyli snad Židé Ježíše na kříž?
Nyní jsou obviňováni, že otrávili studně. Absurdní tvrzení. Z normálních lidí se stanou vrazy, a to v celé střední Evropě. Židé jsou pronásledovaní, vyhánění, zabíjení kvůli pověře a z vypočítavosti. Hodně křesťanů má dluhy u židovských obchodníků a viní je z lichvářství. Černá smrt je vítaná záminka, jak se jich zbavit. Celkem je zlikvidováno více než 500 židovských obcí a jsou povražděny tisíce Židů. V roce 1349 jsou Židé vyhnáni také z Norimberku. Jejich synagoga ustoupí kostelu Panny Marie. Dnes už jen Davidova hvězda připomíná původní židovský svatostánek. Antisemitismus je houževnatější než mor. Ve 20. století se Norimberg stane synonymem nacistické zášti vůči Židům. Posíláme starému městu stranických sjezdů německý pozdrav. Norimberg! V roce 1935 zde nacisté vydali své antisemitské norimberské zákony a zbořili v roce 1938 jednu z prvních synagog. Pogromy ve Třetí říši začnou ponižováním a hanobením Židů v každodenním životě. Plakáty s protižidovskými hesly jsou předzvěstí politiky, která nakonec vede ke koncentračním táborům. Nacisté přirovnávají Židy ke krysám. Naprostá dehumanizace nikoli ve středověku, nýbrž v polovině 20. století. Asi o 100 let později postihne pomoru Evropu další pohroma. Zima. Tuhá zima. Následkem malé doby ledové pole nerodí, Evropa hladoví. Dnes nepředstavitelné, tehdy běžný jev. Bůh nenabízí odpovědi. Židé jsou vyhnaní nebo mrtví. Církevní otcové se zaměří na slabší pohlaví. Nebyla to Evina vina? Že bylo lidstvo vyhnáno z ráje? Nyní jsou ženy podezřívány z čarodějnictví, a to muži, jako byl Heinrich Kramer, mnich z Alsaska. V polovině 15. století se Alsasko stane centrem honu na čarodějnice. Není třeba mnoho představivosti, aby zde byla vidět živná půda pro čaroděje a démony. V té době lze najít čarodějnické domy v idylických vsích. Pověrám dodávají na vážnosti knihy, jako třeba Maleus Maleficarum, kladivo na čarodějnice Heinricha Kramera, instruktážní příručka pro lovce čarodějnic. Hony na čarodějnice spadají do malé doby ledové. Klima se mění, je velmi chladno, což ničí úrodu a dobytek a způsobuje nemoci a epidemie. Je to jeden z důvodů, proč mocní té doby hledají obětní beránky. Existuje to dodnes. Obvinit obětní beránky, nepřevzít zodpovědnost, nebo pochopit, najít způsob, jak přežít. Hon na čarodějnice začne v pozdním středověku, ale vyvrcholí o něco později. Pověra se udrží až do dob osvícenství. Asi 50 tisíc žen jí padne za oběť. Jedna z posledních, Skotka Helen Duncanová, je odsouzena podle zákona o čarodějnictví v roce 1944. Věštkyně vyděsí mocné tím, že prozradí vojenské tajemství. A to krátce přede dnem D. Jde spíše o špionáž než o čarodějnictví. Dnes se čarodějnice už nehoní. Lidové svátky připomínají Evropanům jejich temnou minulost. Jako Walpurgina noc v Německu v předvečer 1. máje.
Zvyky jsou si podobné celé Evropě. Zlí duchové se upalují už jen symbolicky a zahánějí rockovou muzikou. Malá doba ledová má několik důsledků, a to nejen pro ženy. Na rozdíl ode dneška, Evropané ve středověku trpí zvlášť těžce klimatickou změnou. Přívalové deště ničí veškerou úrodu. Katastrofa pro sedláky ve středověké Evropě, neboť feudální systém je nutí dělit se o nízké výnosy s aristokracií a klérem. Zatímco církev a šlechta si plní kapsy, lid strádá. Ale sedláci toho mají dost. Počátkem 14. století jdou na barikády. Žakrý ve Francii, selské povstání v Anglii a následně selská válka v Německu v 16. století. Poprvé v Evropě vyjde prostý lid do ulic a požaduje svobodu a rovnost. Nuže, mý bratři, jsme svobodní a chceme být svobodní navždy. V roce 1525 shrne shromáždění německých sedláků své požadavky do 12 artikulí, jedné z prvních deklarací lidských práv založené na Bibli. Hodně dlouho nemohli sedláci volit, pouze existovali. Pravda je, že jsou načas silní a prosadí se. Ale ostatní se na ně pořád dívají z vrchu a zacházejí s nimi jako s onucemi, zaostalými vidláky, kteří nevědí nic o světě. Přesto všichni potřebují jíst. Všichni potřebují sedláky. Dnes se evropští rolníci opět spojují a bouří, neprotestují z hladu, ale proti zemědělské politice EU. Produkují nadbytek a stále nevydělávají. V konkurenci nízkých cen nemohou drobní farmáři obstát, a tak protestují v Bruselu. Původně měla všeobecná zemědělská politika podporovat mír v Evropě. Po druhé světové válce bylo v 50. letech rozhodnuto vybudovat otevřenou Evropu, charakterizovanou volnou směnou potravin. Pro mě je to silný symbol toho, že Evropa lpí na něčem tak podstatném, jako je teze, že člověk nemůže žít bez tří jídel denně. Fakt, že tato zásada byla obětována ve prospěch agroprůmyslu a každý stát sleduje svou vlastní politiku, je symptomatický pro uspořádání Evropy jako sdíleného životního prostoru. Ve středověku lze o sebeurčení lidí pořád ještě jen snít. Všude v Evropě se aristokracie a klér se sedláky nijak nemazlí. Zatímco anglický král drtí své podané, v polovině 14. století také vyprovokuje stoletou válku. Chce vyzvat svého bratrance, francouzského krále, na souboj o francouzskou korunu. Válka dává lidem zapomenout na vnitřní konflikty. Na bitevním poli stavovské rozdíly mizí. Společný nepřítel spojuje. Za stoleté války si Angličané a Francouzi poprvé uvědomují národní identitu. Jejich národy jsou ukuty krví a železem a tento příklad v Evropě táhne. V
Dochází stále znovu k takovým událostem svědčícím o tom, že se tvoří cosi jako národní cit, který více méně zná vlastní identitu, dokáže definovat sám sebe, aniž skutečně zná nepřítele. Já jsem doma ve Francii. Co tady dělá Angličan? Každý národ má své hrdiny. To platí již pro středověkou Francii. Překvapivější je, že se francouzskou národní ikonou stane žena. Narodila se v roce 1412 na tomto statku v Lotrinsku. Jmenuje se Jeanne d'Arc, neboli Jana z Arku. Jana je přesvědčená o tom, že jejím údělem je vyhnat Angličany z Francie, a to jednou provždy. Má vidění. Věří, že jedná v zastoupení Boha. Musí však být opatrná. S ženou, která slyší hlasy, se může zacházet jako s čarodějnicí. Obléká se jako muž, aby ji ostatní brali vážně. Prověřuje se nejen její duševní zdraví, ale také tělesná integrita. Teprve poté, co se potvrdí její nevinnost, může Jana jít do boje za svého krále. Intakta. Intakta. 8. května 1429 se Jana osvědčí v Orléánu, nejdůležitější baště v boji proti Britům. Pod jejím velením Francouzi osvobodí město od Angličanů. Zrodí se francouzská lidová hrdinka, panna Orléánská. Z Jany se stane ikona. Díky ní se francouzská koruna navrátí do francouzských rukou. Přesto Karel VII., tehdejší král Francie, brzy přivodí její pád. Když se Jana v roce 1430 dostane do anglického zajetí, nechá ji v Brindě. Národy umějí být nevděčné vůči svým hrdinům. Jana je osvobozena, ale skončí na hranici. V roce 1431 je odsouzena jako heretička inkvizičním tribunálem v Rouenu a upálena jako čarodějnice, stejně jako mnoho žen v té době. V novověku Francouzi znovu objeví Janu jako národní světici. Od dob temna si vždy 8. května město Orléán připomínalo svou osvoboditelku. Teprve v 19. století se kult rozšíří i jinam. Tehdy přišel do módy nacionalismus. Jana byla vyobrazována jako bojovnice za nezávislost Francie. Dnes je většina Francouzů nad věcí. Přesto to někteří myslí s nacionalismem vážně. Zvláště pak představitelé Národní fronty. Rok co rok strana demonstruje národní jednotu. Je jedno, jak odtržení od reality její vůdci jsou. Nezávisle na tom, co z ní dnešní politici dělají, Jana z Arku představuje nové národní uvědomění, jež se vyvíjí poprvé v Evropě během stoleté války. Dnes vede cesta k srdci národa žaludkem. Francouzi a Angličané už nebojují na bitevních polích, ale spíš u supermarketových regálů. Snaží se patriotickými produkty získat zákazníky. Nejprospěšnější druh nacionalismu. V raném 16. století dochází světlo poznání pomalu k uznání v Evropě.
Jaké má slunce vlastně místo ve vesmíru? Toť otázka, která nutí kanovníka z Frauenburku neboli Fromborku v noci bdít. Mikuláš Koperník. Učiní z města na periférii dnešního Polska centrum evropské astronomie. Nejprostšími metodami Koperník odhaluje tajemství oblohy. Místo teleskopu používá takzvané trikvetrum. Ve skutečnosti je astronomie pouze hobby, které duchovní praktikoval již od svých dob studií. Koperník učiní revoluční objev. Ne Země, nýbrž Slunce je středem našeho planetárního systému. Koperníkova revoluce se odehraje zprvu v soukromí. Až v roce 1543, krátce před smrtí, zveřejní svůj heliocentrický model. Protestantský reformátor Martin Luther nazve Koperníka bláznem. Také katolická církev se drží biblického světového názoru a nechává dílo na indexu až do začátku 19. století. Mezitím se i vatikánští hodnostáři odváží vzhlédnout ke hvězdám. Jsou dokonce papežští astronomové, jako otec Juan Casanovas, církevní milovník hvězd. Vysvětluje důvod, proč církev přijala teorii tak pozdě, nedostatkem zájmu. To je můj názor. Mnozí církevní filozofové neměli zájem o nebeské zákony. Otázka, zdali se pohybuje Slunce nebo Země, je prostě, jednoduše řečeno, nezajímala. Koperníkova práce je milníkem na cestě Evropy k novověku a startovním výstřelem k dobývání vesmíru. Evropská kosmická agentura nazvala satelit jeho jménem. Copernicus se nedívá na oblohu, ale na naši planetu stejně jako astronauti. Nová perspektiva. Brusel v 16. století. Někteří Evropané tam nehledí na Boha ani na oblohu, ale sami na sebe. Kontinent se chystá přejít ze středověku do novověku. Mimo kostely byla debata o životě a smrti tabu. Přesto zvědavost pomalu vítězí nad vírou a pověrou. Andreas Vesalius se narodil vlámským rodičům v Bruselu v roce 1514. Chce zkoumat tajemství našeho těla a studovat lidskou anatomii. Proto musí být mazaný. Církev zakazuje zkoumat tělo, považuje to za útok na stvoření. Aby se vyhnul stíhání, musí pracovat se zvířecími zdechlinami nebo pitvat vepřovou pečeni. Ve střední Evropě stojí staré církevní zákony v cestě vědeckému pokroku. Naopak z jihu se stane zářný příklad. Renesance, znovu zrození Evropy, začne v Itálii, kde řádil mor nejdříve. Království, vévodství a republiky soupeří na malém prostoru o moc a prestiž. Jejich soutěž stimuluje obchod, ale také umění a vědu v severní Itálii.
Soutěžení mezi městy odjakživa představovalo důležitou hnací sílu rozvoje měst samotných. Každé město si tak trochu všímalo sousedů a chtělo být lepší než oni. Bylo to tak v antice, bylo to tak ve středověku a vlastně je to tak i dnes. A myslím, že tato hnací síla také pomáhá městům se zkrášlovat, lépe prezentovat a být tak atraktivní, aby přilákala skutečně ty nejchytřejší hlavy. Města jako Bologna poznamenal závan rozvoje během rané renesance. Andrease Vesalia to také táhne na nejstarší evropskou univerzitu, kde může studovat lidské tělo. Jeho autopsie jsou veřejné a konají se v kostele pro spásu duše zesnulých. Takto se mu dostane církevního požehnání. Během svého anatomického představení Vesalius nabízí širokému publiku první náhledy do lidského těla. Jeho studie smrti znamenají znovuzrození vědy. Vesalius zveřejní své objevy v prvním anatomickém atlasu na světě. Detailní nákresy jsou základem novodobé medicíny. Dnes už nemusíte mít skalpel, abyste nahlédli do lidského těla. Ovšem mozek, sídlo mysli, si stále uchovává mnoho tajemství. Vše začalo zde, ve Florencii, kolébce novověké Evropy. Zde se zrodila renesance a většina jejich významných představitelů, jako třeba Michelangelo, který stavěl na antických modelech, když tvořil svého slavného Davida. Přesto není největší hvězda ve městě. Koncem 15. století započíná vzestup možná největšího evropského univerzálního génia, Leonardo da Vinci. Sigmund Freud o něm později řekl, byl to muž, který se probudil příliš časně do tmy, kdy ostatní ještě pořád spali. Nikdo nestělesňuje evropskou invenčnost lépe než Leonardo. Na základě pozorování přírody staví nesčetné stroje. Přestože létající stroje nikdy nevzlétnou, mnohé z jeho výtvorů inspirují četné novodobé vynálezy. V dalších staletích evropští inženýři realizují mnoho jeho nápadů. Leonardo, otec moderní technologie. Leonardo se zajímá také o lidskou anatomii. Jeho studie smrti slouží nejen vědě, ale také umění. Jako mnoho mistrů v jeho době považuje znalost těla za důležitý požadavek pro zachycení lidské podstaty na plátno. Asi stěží uspěl víc s jakýmkoliv jiným obrazem než s Monou Lisou, portrétem manželky florenského kupce. Žádná svatá jako ve středověku, nýbrž světská žena. Individuum se vrací zpátky do evropského umění. S Leonardem renesance nakonec dorazí do Francie. Na pozvání francouzského krále Františka I. stráví podzim svého života v údolí Loary. Chambord se stal nesmrtelným svým návrhem točitého schodiště uprostřed zámeckého paláce. Nicméně Francie vděčí za to, že se stala nesporným evropským centrem umění jinému mistrovskému dílu – Moně Lise. Leonardo odvezl své oblíbené dílo k Loáře, kde je uchovával zabalené až do své smrti. Koncem 18. století našla La Gioconda nový domov v Louvru, než ji ukradl v roce 1911 jistý malíř pokojů. Vincenzo Perugia si chce vzít La Giocondu domů.
Pro Itálie národním symbolem. Její cesta trvá více než 2 roky. Než se vrátí do Paříže, cestuje po Itálii vlakem. Od té doby je hlavním dílem v Louvru a každoročně přivábí miliony návštěvníků. Evropa má doby temna dávno za sebou, ale krize a katastrofy po sobě zanechaly stopy ve víře, vědě a umění. Bez smrti nemůže být znovu zrození, renesance Evropy a možná ani Mona Lisa se svým tajemným úsměvem. Na českém znění spolupracovali Pavel Soukup, Jiří Valšuba, Zbyšek Horák, Regina Řandová, Jiří Pondělíček, Milan Blažek, Tereza Houžvicová, Leo Šlanči, Kateřina Malá, Daniel Košťál, Jaroslav Richter a Michal Michálek. Ve studiu Media Promotion Dubbing, člen skupiny Media Group, vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným, 2018.